Kláre, gratuluju k perfektnímu kolu. Společně s Janou Melichovou dneska nejlepší výsledek minus 7, celkově minus 12, minus 11 a dělené druhé místo. Co bys mi řekla o dnešní rundě? Dnešní runda byla od rána taková zajímavá, protože jsme vlastně měli zpoždění až vlastně snad 3 hodiny nebo tak nějak, takže to bylo takové čekání, ale vyplatilo se. Já jsem hrála hodně podobně jako včera, ale dneska jsem vlastně dělala bogey a na druhé devíce tam začalo padat docela hodně i patů, takže jsem se doopravdy snažila být trpělivá na tom hřišti. S tvým flightem bylo i hodně diváků, je to věc, která ti také hodně pomohla? Diváci okolo, kteří ti fandili a vlastně každou tvou ránu ocenili potleskem? Určitě ano, diváci byli skvělí a podporovali nejen mě, ale i holky ve flightu, takže já si myslím, že obecně ta atmosféra dneska i včera vlastně byla moc příjemná. Když jsme se bavili o podmínkách, ty úplně jednoduché nejsou, ale když se daří, tak podmínky jsou asi úplně nějaké, jsou, je to pravda? Je to tak, záleží samozřejmě, jaké jsou ty výsledky v těch podmínkách, ale dneska se dařilo a samozřejmě jsem za to moc ráda. Říkala jsi před turnajem, že bys ráda byla v top 10. Přehodnotila jsi malinko své ambice na tento turnaj? Těžký, asi trošku těžší o tom mluvit, ale snažím se tak nějak zůstat jako v přítomném okamžiku, protože není to tam pro mě tak jednoduchý a jsem strašně vděčná za to, že hraju tak, jak hraju, takže jsem nohama na zemi a jak říkám, top 10 bude super, ale samozřejmě mám cíle na vyšší příčky. My jsme také rádi a gratuluju a držím zítra palce. Moc děkuju.